Den 369. Ukrajinci už týden očekávají masivní ruský útok, poté co ukrajinská rozvědka zveřejnila informace o Putinově rozkazu na zahájení neznámého plánu strategického významu. Tajemník Ukrajinské rady národní bezpečnosti a obrany poznamenal, že masivní útok by v tuto chvíli dával smysl, protože bylo první výročí začátku války, což je pro ruskou vládu perfektní šance na odčinění všech selhání v minulém roce a zmírnění napětí v Rusku. Jak jsme zmínili v předchozích reportážích, tak Rusové na severní hranici s Ukrajinou rozmístili velké množství vojáků, a to hlavně v oblastech Briansk, Oryol, Kursk a Belgorod. Co však zbudilo obavy, je to, že Rusové schromažďují 700 letadel připravených k útoku. To je důvod, proč se mnoho analytiků domnívá, že by mohlo dojít k novému typu útoku, při kterému Rusko nasadí většinu svých letadel a využije tak svou převahu ve vzduchu na maximum. Plánem Rusů je vyslat několik von dronů na identifikaci pozic ukrajinské protivzdušné obrany skombinované s masivním raketovým útokem na ukrajinská logistická a velitelská střediska a následné plošné bombardování všech ukrajinských obranných pozic. Jakmile bude cesta čistá, tak chtějí poslat pozemní armádu, aby prorazila zbývající ukrajinské pozice a dostala se až k Dněpru mluvčí ukrajinského velitelství letectva nedávno tento scénář okomentoval a prohlásil, že by se jednalo o další sebevražednou operaci, která by skončila zničením takřka celého ruského letectva. Něco takového by podle něj mohlo zafungovat pouze v menším měřítku, při kterém by ruské letectvo nelétalo příliš daleko za hranice, ale i v takovém případě mají Ukrajinci dostatek techniky na to, aby ruskému letectvu způsobili těžké ztráty. Prvním problémem celého ruského plánu je to, že malé drony určené k preventivnímu útoku jsou jednoduché na zneškodnění. Ukrajinci mají systémy elektronické války, které jsou určené k brzké detekci dronů a blokování přenosů mezi nimi a operátorem. Jedním z nejrozšířenějších systémů, který Ukrajina používá, je Bukovel AD, který je schopný drony detekovat do vzdálenosti 15 km a jejich signál blokovat do vzdálenosti 10 km. Druhý nejpopulárnější model je výkonnější systém Anklav, který má efektivní dosah 40 km. Ten je ale stacionární a proto se používá na obranu základen. To znamená, že efektivní průzkum hluboko za frontovou linii je nemožný a jediný způsob, jak mohou najít ukrajinské protiletecké systémy, je posílat předprogramované kamikaze drony. To pro Rusy také nebude jednoduché, protože se Ukrajinci po dřívějších dronových útocích adaptovali a vytvořili mobilní jednotky určené k lovení těchto dronů za pomoci těžkých kulometů. Takže jen drony schopné operovat ve vyšších letových hladinách mají šanci najít a odhalit ukrajinské protiletecké baterie. Poslední možností by bylo použití průzkumných letadel A-50U. Jsou to letadla s pokročilým radarem schopným navigovat bombardéry na pozici protileteckých baterií. Je to mimochodem stejný model letadla jako to, které bylo nedávno zničeno v Bělorusku. Dle všeho protivládní aktivisté použili upravené komerční drony a udeřili na letiště Mačulišky a následně utekli za hranice. Dvěma dronům se podařilo zasáhnout cíl a zničili přední a centrální část tohoto letadla za 330 milionů dolarů. Zničení tohoto letadla je důležité, protože jich Rusko mělo pouze šest a nyní mají o jedno méně. V případě masivního leteckého útoku je bude potřeba neustále držet ve vzduchu poblíž fronty. Jejich radar totiž dokáže spolehlivě identifikovat pozemní cíle do vzdálenosti 300 km, takže pokaždé, když budou chtít pro zbytek letectva vyhledávat cíle hlouběji na území Ukrajiny, tak budou muset přiletět blíže k hranicím a zvyšovat tím riziko jejich sestřelení. Vzhledem k tomu, že Rusům zbývá už jen pět leta do stejného modelu, tak tato varianta nepřipadá v úvahu. Spuštění výroby těchto letadel je pro Rusko nereálné, protože už jen cenovka 330 milionů dolarů by vyžadovala nemalou část jejich vojenského rozpočtu. Pro Rusko navíc výstavba továrny na takto vyspělou technologii aktuálně není ekonomicky providitelná. Ekonomická izolace a sankce tlačí Rusko k rozdělování jejich ekonomických zdrojů a nutí je tak vyhnout se nákladným a nepraktickým investicím.